Dobré ráno, muselo začít tím, že si uklidím kuchyň, abych si vůbec mohla udělat snídaň. A ta snídaně byla moje obligátní, to znamená banán s lněným semínkem rozmixovat, to znamená nejdřív lněný semínko na mouku, pak jsem tam přidala banán a pak už to byla ta klasika, to znamená tu rozmixovanou směs jsem si dala do misky, přidala jsem si svoje oblíbené mysli. Zrovna teď mám oblíbený tohle, ale to není pravidlo, pokaždý mám nějaký jiný. No a už pak stačilo jenom si do toho nakrájet ovoce. A já jsem tentokrát zvolila jahody a víno. Jahody tyhle jsou ještě kupovaný, ale na balkóně už zrajou. Tahle ta malinká byla z balkónu. No pak nějaký oříšek. Já mám ráda tuhle směs z Lidlu, ale dávám to tam podle nálady. Není pravidlo, že to musí být tyhle oříšky. No a mohla jsem jít snídat. V té uklízené kuchyni to šlo hnedka líp. No a ještě vlastně kokos. To je takový, to trošku šití opravdu chutě. To někdy zkuste. Když si to posypete kokosem, máte pocit, že je to pocukrovaný. A hned vám přijde ještě sladší, takže moje snídaně a já vám přeju krásné ráno. Teď jsem vybírala schránku a tohle mi udělala radost. Přišla mi obálka, není tam odesílatel, ale v té obálce byla ještě jeden taková malá obálka, spíš pytlíček. A podívejte, já tyhle ty jelínky, vždycky se mi tak líbily a nikdy jsem si žádnýho nekoupila. Teď ho mám, tak si ho určitě musím hnedka někam dát. Děkuju moc, no ale hlavně jsou tady, a ty jdu hned zasadit, cibulky toho oxalisu zeleného. Jedna paní mi ho nabídla, já to musím dohledat nějak v těch komunikacích, a já jí moc děkuju, i když se tady nepodepsala, tak moc, moc, moc děkuju a jdu to hned zasadit. Tady je ten můj nákup, to nádherný růžový peří. No potom jsem si tam vzala takovýhle andělský křídílka. Říkala jsem si, že s tím peřím v kombinaci s nějakým korálkem by to taky mohlo být zajímavý. No a potom mi došly už tyhle ty zavírací, nebo ty, jak oni tomu nadávají, schválně si to i přečteme, háček zavřený, tak zavřený háčky mi došly. No a tady ty tři pytlíčky, to jsou takový, jakoby, oni tomu říkají ukončovací koncovky. Koncovky jsou to, ale já do toho právě zacvakávám to peří. Takže mám tady menší, trošku jiný typ. A ještě menší, třeba na jedno pírko jenom. No, tak já si půjdu hrát s peřím. Já si tady hraju s peřím, že jsem na peří už dělala šablonama, to už jste viděli. A já to teď chci zkusit razítkama. Nějaký jdu najít takový, aby tam byl aspoň trošku vidět. Takže asi nemůže být moc velký. Nevím, jak to půjde přes ten brk. Tak bych možná mohla udělat jenom půlku. No. Zkusím tohle. A zkusím ho narazítkovat. Já tady mám tady jedno takové poškození. Tak to zkusím přes celý, jak to půjde přes ten brk, a když tak to budu dělat jenom půlky. Budu používat normálně textilní razítko, textilní podušku, to znamená podušku, po který, která se vám z textilu nevypere a tudíž by se neměla dostat pryč ani z toho peří. No, ještě to musím otevřít teda. To je vždycky, oni jdou hrozně špatně otevřít, což je dobře, protože to je záruka toho, že to dobře těsní. Tak. Takže první pokus jde přes celý to pírko.
Ono je měkký to razítko, aby to jako mohlo dopadnout. Jo, je vidět, že jsem málo otiskla. Já zkusím z druhé strany, jestli to bude lepší, když to udělám jenom takhle na kus. Mnohem lepší, jo? Vidíte? Tak to byl pokus. A teď už to bude na tvrdku. To je dobrý, ne? Jako razítko na peru. To je jedna náušnice a druhá bude z téhle strany. Tak to musím udělat. Tady. No, to se mi líbí. Takže dobrá zpráva, razítkovat se dá i na peří. Takhle budou u sebe. Tak já k ním jdu vymyslet nějaký korálky, něco zajímavého a myslím, že ta mandala je tam moc hezky. No, návod na tyhle náušničky taky fotím, protože vlastně jsem teď redaktorkou, nebo jsem pořád, ale teď mám novej ten sloupek celostránkovej otvoření v deníku, tak potřebuji mít dost materiálu. Tak mám vytvořený materiál a jdu to kompletovat. Je to vlastně hrozně jednoduchý a proto mě ty taky baví hrozně moc, protože s minimem vlastně získáte maximum. Tohle jsou náušnice, co ladí dneska k mým vlasům a mě se hrozně budou určitě líbit. Ještě fotku i na mě, protože to si čtenářky zaslouží, aby věděli, kdo to pro ně dělá. No a pomalinku dneska tvoření z peří nechám bejt. Já jsem vám ukázala jenom něco. Většinu toho jsem netočila, protože to bych to dělala celý den opravdu. A takhle jsem si jenom pár, asi 2 hodinky užila s peřím. Vtipný je, že mám lehce alergii na peří, takže když to tam vysypu všechno, tak se mi chce pšíkat a pak se to všechno vznáší, tak to se snažím, abych nepšíkala. Tak určitě takovýhle kombinací růžovo-tyrkysových udělám. Možná fialový peří bych ještě měla sehnat. Nebo se nabarvím. To taky jde. Jdu si dělat oběd. Teď jsem si tady umixovala úplně čerstvou solanézu. Jak na ní vám dám tady do rohu, protože to je tak easy peasy, že to nemůžu pořád tady opakovat. Mám tady pár těch uvařených brambor, ty si za chvilku prolesuju přes tady to úžasný tvořítko. No a přidám si k ním trošku tady zbyteček zelí. Je to normálně čerstvý zelí, možná ani ne nožem, ale udělám to touto vychytávkou. Udělám to fakt na tenko, že tady odloupu ten vrchní list. Jo, takhle na tenonko si nakrájím zelí. No, prostě nakrájím zelí. Všechno, co to půjde z toho zbytku. Pak tam nakrájím řetkvičky, jarní cibulku. Dám si tam tady červenou řepu. Tu mám ráda. A půlku tofu na kostičky, druhou půlku tofu a tady ty 2 šampiony si pak obalím v trojobalu a udělám si k tomu jako, no, jako řízeček, nebo jak by se to dalo nazvat, jako řízečky, více jich bude. No a ještě jarní cibulku, říkala jsem, že ji tam dám. No prostě tohle všechno smíchám a teď z toho udělám salát. Nakonec to zelíčko se mi podařilo krásně nastrouhat. Skoro spotřebuju všechno, co tady mám. Tak. No a teď, co je důležitý, co jsem ještě sem chtěla dát, je, že teď je to dobrý nasolit. Stejně byste ten salát solili, tak si prosolte to zelí.
buď to někde zvlášť, ale klidně u těch brambor, už, který už jsem promačkala, a takhle ho mírně proměte. Ono krásně skřehne. V tom salátu podle mě bude výborný. Já jsem to ještě nikdy jako nedělala, jo, ale no, nějak odhaduju, že tam bude skvělý. No a teď už zbývá jenom to promíchání, takže dávám tam půlku tofu, cibulku, řekvičky. Teď ještě tu řepu. Jo, ta je takhle bez nálevu suchá. No, trošku nálevu tam je, ale fakt jenom málo vždycky. Není tam žádná voda moc. No a teď už to jenom promícháme. To znamená, vemu si lžíci vidličku, sůl, pepř a za chvilku to bude hotový. Tak salát je hotový. Ještě jsem ho na závěr malilinko dochutila limetkovou šťávou, protože byl málo kyselý, nebo ne, málo nakyslej. No a já si teď jdu udělat ty šampiony a tofu jako řízečky. Možná udělám jenom ty šampiony a tofu nechám. Uvidíme. Asi jo. To by bylo zase moc. Takže šampiony si obalím a dám si je dělat jako pidi řízečky. Jdu obalit ty šampiony. Ještě jsem si je takhle jako překrojila na půl, aby to byly jako menší řízečky. Tady mám sojový mlíko s grilovacím kořením. Do toho přidám trošku rejžové mouky, aby to vzniklo jako takové těstičko. Já nechci dneska ten lepek zase nějak víc, než je nutno pokoušet, protože si chci pak dát ještě muffin, tak jsem si řekla, že to zaustím rejžovou moukou. A funguje úplně stejně dobře jako normální. A je bezlepková, takže takhle. No a teď klasicky, nejdřív ubalím tady v tom, a pak v kukuřiční strohance. Tu mám taky moc ráda, nepřepaluje se na pánvičce. A hodím to tentokrát na pánvičku, protože to jsou jenom 4 malé kousky a bude to subidup. No a já si jdu nandat salátek, aby to vypadalo hezky, když je to růžový, tak použiju tuto formičku, která je vlastně na rejži nebo na salát, nebo na co chcete. Tak si ho tam takhle hezky nasku. Tak to by mohlo být. Ještě maličko. Výhodou je, že tady máte takový zatlačovátko, takže já to takhle zatlačím a vyndám a mám srdéčko. No a dojíst, jdu si tam dát ty šampiony a přeju vám dobrou chuť, protože takhle krásně to vypadá. Já se jdu pustit do další výroby na ušníček, protože pondělí se blíží. No, ještě jsem si řekla tak jako patery a končím, protože už jich mám asi 20 hotových. No, ale tady ty, to vám musím říct, tyhle ty pírka, ty jsou od nějakého papouška, myslím, že od Simči se Sebuzína, co se mnou jezdí, a i tyhle tam byly decentní, tak tím přidám jenom tyhle. A tady u těch pořád přemýšlím, co k tomu udělám, protože jsou hodně výrazný, tak už to nechce moc, možná je nechám jenom samotný a přidám k tomu třeba korálky. To ještě nevím, to ještě uvidím, teď jdu dodělat tyhle ty. Tak další naušničky mám na světě a půjdu pokračovat. Ale všechny asi vám ukážu až v neděli, až to budu balit, protože na to teď tady není čas. Ke svačince si jdu dát ještě 2 tady ty muffiny, co mi zbyly. Tady mi zbyla i ten krém. A jinak vidíte, tady ten krém je krásně vidět, fakt to hrozně ten muffin zjemnilo, zkrémovatilo.
a jsou moc dobrý. Tak já si k ním dávám kafičko a budu chvilku to ještě pracovat. Ale dneska už se těším na kulíky, ale ještě předtím pojedu za Majkou. No, a prej má hezkou zahradu, tak možná vám ji ukážu. A je to týden, co jsem dělala kombuchu a jdu ji stočit. Možná jsem měla stočit už včera nebo předevčírem. Už je taková lehce hodně, ne hodně, už je lehce navinulá, ale mě třeba ta navinulost vůbec nevadí. Je to takový něco, abyste si to uměli představit. Jako trošku začíná se podobat pivu? Ne, pivu. Nebo takovému vínu? Nevím. Ale prostě to jdu stočit. Mám tady ty lahve z IKEA a právě díky tomu ventilku to půjde hrozně dobře. Lahve jsou samozřejmě vymytý a jdeme na to. Jo, dobrý je, že ta houba je nahoře, nebo to. A vidíte to, jak ji musím vyndat a z částí dát do skleničky, do ledničky. Takže první lahev mý, první kombuchy, je stočená. Jdeme se podívat, jak to vypadá tady nahoře. Vidíte, plave tam. Se mu něco, čím ji vytáhnu opatrně. Tohle by mohlo být dobrý. No, měla trošku přirůst, mně se zdá, že nepřirostla. Tak ji tady takhle vrátím do té skleničky a připustím tam. No a mám to takhle dát do ledničky. Tak mám stočeno a protože mám úplně plnou lednici, tak to jednu si tady nechám a ty tři si dám zatím k sousedce, která teď není doma. A pak musím nějak tu ledničku ještě víc vyprázdnit, aby se mi tam vešly. Ono je problém, že musí být na stojačku. Já už tam na stojačku spoustu věcí mám. Musím vám ukázat, jak krásně se daří bylinkám u mě tady v tom truhlíku. Jdu teď ostříhat kopr, protože budu dělat caciky. A vlastně to je jediné jídlo, kvůli kterému ten kopr tady mám, protože caciky mám díky tomu, jak mě Olda naučil dělat, moc ráda. Tohle je všechno krop plus sůl, co na caciky potřebuju. Až na to, že jsem zjistila, že mám poslední česnek, tak asi udělám caciky jenom z půl okurky, protože jsem tady sama a protože prostě se bojím, že potřebuji mít hodně česnekovej, já to tak mám ráda, ale vlastně je to velice jednoduchý. Okurku oloupu nahrubo nastrouhám, kopr si nakrajím na kousky a česnek prolisuju a za chvilku vám ukážu, jak z toho udělám caciky. Mám prolisovaný česnek a jeho fakt málo, nakrájený kopr. Mám tu připravenou tu veganskou majonézu, nebo to je spíš zakysanka, takže možná nebudu dávat vůbec žádný citron. A mám tu nastrouhanou okurku. Tu jsem trošku posolila, aby pustila co nejvíc šťávy, protože tu šťávu teďkon potřebuji dostat pryč. A to tak, že jsem si to dala do čistého hadříku a prostě to vymačkám. Opravdu jako dost, aby pak mi nenařadila zbytečně tu zakysanku. To nechci. Vidíte, že jako ty šťávy je tam hodně. A tu samozřejmě můžete vypít, já ji taky vypiju. Jo, šťáva na vypití, dobrou chuť. Už je to easy peasy. Mám tady česnek. K tomu česneku si přidám tu okurku vyždímanou. Přidám tam ten kopr, z začátku takhle míň, pak to budu ochutnávat a případně si ho přidám, ale vzhledem k tomu, že já jsem ještě donedávna, než mi Olda naučil caciky, tak jsem nejedla kopr. Teď tam přidám tu zakysanku, tak ji asi tak zatím dvě takové lžičky vrchovatý. A jinak nemá žádnou příchuť, ani není osolená nic, takže já to trošku ještě osolím. Malinko to opepřím. No, teď to jako spolu promíchám. A budu případně přidávat zakysanku nebo kopr. Bylo to, jak mi to bude chutnat, nechutnat. Chutnat by to bylo určitě, ale spíš jako dolaďovat budu tu chuť. No. Vidíte, takhle by měly být ty kousky okurek jakoby oblemcaný, ale já si tam ještě jednu malinkou lžičku přidám, protože to budu mít pečeným bramborům, tak chci, aby jako jsem si do toho mohla namáčet ty brambory. Tak se jim fakt povedla. Jestli opravdu
chcete nějakou dobrou veganskou alternativu, tak tady ta od doktora Eskra, ta krém vega je opravdu dobrá. I když ta z Lidlu taky, ale tady ta je ještě o kůček dobřejší. Jo, a myslím, že už mám dobrou konzistenci. Tak teď to ochutnám a uvidím. Toho v česneku. Ale jo, ještě by ho sneslo trošku, ale tady tu porcičku dobrý. Malinko dosolím. Malinko dopetřím. Přidám ještě malinko kopru, ale ne všechny. Možná si to pak posypu ještě, nebo ty brambory si posypu tím koprem, to by bylo možná dobré. Tu mám už uvařený ty brambory, nakrájím je na takový plátky asi. Ono je jedno, jak to nakrájíte, ale mělo to by to být všechno tak nějak stejně tlustý, aby se vám to stejně propeklo, nebo spíš opeklo. Tak tohle mi stačí, tohle ten už schovám na zítra. Takže tyhle ty brambory teď jenom lehce potřu olejem, trošku je posolím a horkost duška už tady vrní, to slyšíte možná, takže do ní přijdou. Tak. Jdu večeřet a ještě mě napadlo, že mi někdo radil, že se do caciků dá dát i máta. No, ještě na to nemám odvahu, ale jsem ráda, že mi takhle chutne. Tady jsou brambory upečený v horkovzdušní fritéze. No a tady už je připravený můj kindlík. A po večeři už jsem se vypravila pro Majku. Majka hraje s náma v kulicích a já jsem jí tentokrát vyzvedávala. A obdivovala jsem trošku její zahradu, hlavně tenhle kámen, co vypadá jak pantofle. A pak už jsme jeli hrát. Tentokrát z kulíku vám tam sestříhám fakt jenom malý kousky, protože my vlastně pořád trénujeme dokola stejný písničky. Ale občas přidáme i něco novýho a já to pak do příště vytisknu pro všechny a zkusíme si to zahrát, tak to tam taky určitě uslyšíte. No a tady ještě fíkovník, víte, že u nás můžou dozrát fíky. Přes zimu prý ten květináč dávají do sklepa, ale vidíte, už takhle má krásně nasazený fíky. No tak my jedem. Thank you.
Melaní. Všechno nejlepší k narozeninám, takhle bude prostě. Ale máte to obou stranou. A Agnes jste už hrála. Číslo 71. A že bychom to slyšeli z toho démo. Zabili Janka, Janíčka, Janka, město je malé, Janka. Pěkno zabili, zamordovali.
Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.